Tak já pozvu na pódium prvního hosta, kterým je Klára Vytisková. Klára Vytisková určitě všichni znáte, momentálně superstar. No, ale pořád jsem Klára. Pořád tím můžeme tykat. Ale nicméně sedíš v porotě, což bylo pro mnoho lidí velké překvapení. Ne, pro mě to taky bylo překvapení, když mi zavolali. Proč to tě tak překvapilo? No ne, tak protože jsem si říkala, že jako zase nejsem taková jakoby mainstreamová zpěvačka, že jakoby hrábli do takových undergroundovějších vod, tak trošku mě to překvapilo. Jak ti to vysvětlili? Upřímně řečeno, já jsem se jich na to vůbec neptala. Radši. No. Ono by pak museli jmenovat, koho oslovili, že jo, kdo odmítnul a tak a to přesně ani není tak. Nicméně ono to běží i na Slovensku a tam tě představovali k lidem, kteří tě třeba neznají a psali. Klára Vytisková je dobře známá svým zvláštním přístupem k módě, který v mnohem připomíná Lady Gaga nebo obyvatele Bohnic. Ty jsi ale poměrně pověsná, že svými outfity? Jako jo, já si právě myslím, že to je to, co je jakoby na mě to nejmainstreamovější, jako to, o čem se píše, je to v oblečení, ale tak jako, jako umělec si myslím, že jsem spíš undergroundová. No dneska jo, celkem na to, jak máš. Ale já jsem dneska přišla sem a Honza říká, je, ty vypadáš nějak obyčejně. A já říkám, tak to je jako milý antré pro ženu teda to. Jo, takhle jsi to vysvětla. No, ne, ale já jsem zvyklý opravdu, že nosíš takový, kam na ty modely chodíš? Já jsem slyšel, že máte doma skříně po mamince, kde byly nějaký z maškarních. Ale skříně máme doma všichni. Ale my... Já mám krabice od banánu třeba. Já mám i krabice od banánu taky. Taky. Tím nejseš speciální. Takže ty máš skříně, krabice od banánu, to je plný kostým. Přesně tak. Můj táta hraje divadlo. Moje máma taky hraje divadlo jako ochotnice. A my jsme vždycky měli doma skříně plný oblečení, kostýmů, takových věcí, které nám přišly nějaký divný, tak ty všechny šly do té skříně a tam odteď jsme tahali. A já jsem pak začala tu sbírku akorát rozšiřovat. Jak máš velký byt? Ježíš, my máme velký barák a tak jakože, nevím, 20 banánovek a třeba 4 skříně, jakože není toho úplně moc. Není toho moc. A to nosíš běžně? Jako jo, ale tak víš co, hele, ke každý té desce, co jsme měli z Toxic, byla nějaká show a prostě já jsem cítila, že ta deska potřebuje nějaký kostýmy. Teď jsem zase už jakoby větší holka, mám miminko a nějak mám pocit, že jsem se taky posunula někam dál a ty kostýmy třeba už zase jdou jiným směrem, než třeba šly dřív. Něco dáváš miminku, holčičce, už nějaký kostýmy. No, to ještě ne, ale jako musím říct, že se fakt těším, až jí jakoby zabalím takový ty nejvíc jako top kusy do nějaký krabice a dám jí to třeba, až jí bude 15. Až. A teď ona nesmí vidět to video, můžete to vyškrtnout. Jasně, to škrtáme. To má být překvapko. No. 15, jo, to jsme prozradili dárek 15. narozeninám. Přesně. Milá Emilko, tohle to dostaneš. No, tak že jí to chci právě takhle, aby se to rozbila. A říká, je, a to. Maminko, co to je za retro? No, přesně. Že mimochodem ty prej si bereš od maminčina manžela krásný nějaký oblečení. Jo, jako moje máma i máma mýho manžela byly hodně šik baby a jsou jakoby pořád. Ale vlastně to, co jsem našla po nich z těch 70. let, je strašně frčný. Takže od nich teď, dokonce mám i jednu koženou bundu od Romanovýho táty. Takže to, co najde Emilka jednou potom v krabici v 15 letech, to bude krásný retro taky. To bude pra a tak. A po tobě, takže říkat, mami, to si nosila. Přesně. Prosím tě, ty jsi samozřejmě známá jako zpěvačka kapely Toxic, ta teďko má prázdniny. No. Protože ty chystáš solovou desku. No a tak i všichni kluci, oni každý hraje, jeden hraje s Tomášem Klusem, s Lenkou Dusilovou, další s Evou Farnou, prostě všichni někde hrajou. A tak jsme se tak nějak dohodli, že i tím, že já mám ty ambice si udělat tu svoji desku po svým, tak si dáme takový break a pak nastoupíme do studia třeba za rok. Já jsem totiž slyšel nějaké vysvětlení toho, proč ta kapela si dala pauzu, že ty si, co jsi se vdala, tak tě přestala napadat jakákoliv témata pro kapelu, textařsky samozřejmě. A to je důvod, proč nová deska to přikvěla. No, to mi jednou říkal Roman Holý. Jsme se potkali někde, nevím ani kde, a já říkám, čeče, mě ti teď vůbec nenapadají žádný písničky. A to bylo asi, no to bylo v té době, kdy jsem se vdala. A, no, on, říká, a on říká, víš co, to je prostě tím, že máš furt jednoho chlapa a že jsi šťastná, to je v háj. A já říkám, a co s tím mám jakoby dělat? No, a on pak jakoby, on říkal vlastně něco jako, že pořiď si děti. A je to tak, já jsem otěhotněla, dostala jsem
strašně moc nápadů a bylo to pro mě nejhezčí období, jaký jsem kdy měla. To je pravda, ta nová deska, nebo tam ty písničky na té nové desce se jmenou třeba Survival, Přežít, Country Girl, Home. Je jako vidět, že to dítě tě hodně jako posunulo, no, hodně tě změnilo. No právě vidíš to, takový domácí témata. Hele, první písnička je o tom, jak se stěhuju na vesnici, druhá písnička je o tom, jak miluju svého manžela, ale jak to občas samozřejmě, to manželství není úplně easy, ale občas je to super, tak o tom je ta to druhá. To je to survival. Co? To je to survival, to je to přežití. A třetí písnička se jmenuje Home, to je duet s mojí segrou a je to o tom, jak je hezký se sejít doma u stolu a večeřet s rodinou a s přáteli a... Tak jak zpívá tvoje sestra Zelená Edna? Edna Green, ano, moje segra si říká Edna Green, protože už si to... Já to překládám rovnou, Zelená Edna. Zelená Edna, no. Když jí... Ne, že by měla nějaký kladný vztah k zahraničení, nicméně, když už jí bylo 13, tak si řekla, že jestli bude někdy vystupovat, tak jako Edna Green. A... Můžu se zeptat, proč tu barvu? Ale to nevím, to by si tak musel pozvat moji segru. Já jsem si ji na to vlastně vůbec neptala. Víš, to já se neptám na tak podstatné věci. To by ta barva možná k ní jako korespondovala. Ne, ona není jakoby zelená ve tváři. Není. Ani vlasy nemá zelený, nevím. Ale my jsme všichni barvoslepí v rodině. Jako vážně? No, jakože moje segra, můj táta a já. Jediné moje máma vidí ty barvy. Takže možná, když si dala pseudonym Green, tak myslela Brown. Možná nevěděla, co si dává. No, nemožný. Já myslím, že Zelená Edna, to je pěkný. Nicméně ty jsi na mě vždycky působila tak trochu punkově, pak se odstěhovala na venkov, ty tam jo, sázíš bylinky. Ale na venkově je taky punk. Víš, že my tam máme jeden z nejlepších punkových klubů, co mají tady kluci na Újezdě, mají podnik a u nás je Kravín. Ty říkáš už Újezdu venkov? Ne, oni mají Újezd, to je v Praze, jo, a pak mají u nás v Měticích, to je venkov, tam mají taky klub a to je super punkový klub. A jako u nás na vesnici je spousta punku, takže nemyslí si, jo? Já si nemyslím. Takže tam se nadále věnuješ hudbě, ale vedle toho žiješ ten rodinný život? No, rodinný život je super, já to všem doporučuju. To je to. Jak dlouho jsi daná? 5 let. No, tak to doporučuj, ale... Jak jsi to myslel teď? No, že to můžeš doporučovat, že to ještě můžem i věřit. Jo, no, že jistě, je to dobrý. Po 5 letech to ti věřím ještě všecko, ale... No ne, opravdu, ale nicméně tvůj manžel je muzikant. Ano. Bubeník z kapely Toxic. Ano. Jak vypadá takové soužití dvou muzikantských manželů? To je skvělé. Tak dobře, tak kdo je v rodině bohem? Jako kdo je bohem, nebo kdo je bohem? Si odpověz. Když jsi dala dvě, já ti dával jednu otázku, když si dáváš dvě, tak si odpověz na obě. Jo. No, jako bohem, těžko říct, my se jako s manželem skvěle doplňujeme. Myslím si, že v tom je to kouzlo, ale... Dobře. Tím, že oba dva hodně jezdíme a máme rádi hudbu, dneska jsme zrovna, než jsem se měla, tak jsme poslouchali vinyl Billa Evanse, jak předělal Jimiho Hendrixe. A máme rádi podobné věci a dokážeme o tom diskutovat a to si myslím, že mě baví. Takže my jsme oba dva trošku bohem a zároveň jsme oba dva v tom našem soužití bohem, protože to naše soužití je svatý pro nás. Já jsem viděl ten klip. Máš mimochodem krásné červené kalhotky v tom klipu, to jsem ocenil. To není moc klipů, kde bych viděl až takhle pod rodinou pod klíčku. Jo. No, ale chtěl jsem se zeptat, když se oba dva bohemové, kdo vaří? Vaříme oba. Oba dva vaříte? Ano. Já vařím hodně ráda. Až bych řekla, že to je moje vášeň, vařit a péct. Teď aktuálně zrovna řeším, jaký dort upeču Emilce k prvním narozeninám. A Roman taky vaří. Roman miluje thajskou kuchyni, takže vaří thajskou a taky si je hodně jede v italský. A já zase trošku si ujíždím na Ditě Pecháčkový, protože tam má takový plnotučný recepty. Já na Láďovi Hruškovi, to je jediný, co uvařím, ale... Tak je dobrý, že to máte takhle rozdělený. No a jak to máte s muzikou? Jakoby kecáte si do muziky? Ty máš teďko solovou desku? My konzultujeme v podstatě úplně všechno. A myslím si, že fakt jako hodně Romana už jako nebaví, když někam jdu třeba jako sem a ptám se ho, jestli si mám vzít tenhle nebo tenhle svetr. Tak tenhle typ konzultace... Ale ti poradil jako, kdo? Ale to kluci znají. Že jo. Ne, tohle to ti poradil? To ti schválil tenhle svetr? No, jo. Schválil mi ho, no. Já jsem si říkal, to mužská volba. Ne, on mi ho neporadil, on mi ho pouze schválil. Víš, to je rozdíl. Ty jsi se zeptala dobrý. Jo. A on se díval na televizi, říkal vynikající. Ne, my nemáme televizi. On hlídal Emilku a říkal... Já jsem oldschoolový, jsem říkal. Jo. No a takže takhle ti kontroluje desku, jo? Ty říkáš, mám nový loop, novou melodii, říkal výborný. No jasně, já občas jako třeba odpoledne ho prosím, aby mi nahrál nějaký beat. Vlastně mu řeknu, co si třeba myslí o tom beatu, který jsem vymyslela já, jakoby o těch bicích, on si veme bicí a nahraje mi tam třeba jiný, tak takhle... Tím ti řekne, co si o tom myslí. Jasně.
No, ale jakože já jsem v tomhle docela diktátor, protože mám většinou jasnou vizi. Mm-hmm. A tak jako si do toho nenechám úplně zas tak moc kecat. Jako nechám si poradit, ale ne úplně změnit. Jakože, no. Mm-hmm. Prosím tě, ten tvůj nový solový projekt se jmenuje Klára tečka. To je jakoby, že to je prostě Klára a tečka. Tak to je, jakože jsem to, že je to moje solovka. Jo, a že už jako další nebude. Ne, čte se to jenom Klára, ale ta tečka je tam jako, jakože, víš, jako grafický detail. Takhle. Víš, to dělá to potom bordel, že jo? Klára tečka vydává desku tečka. My jsme původně chtěli udělat Klára vykřičník a můj kámoš mi říká, že vykřičník je hysterický. A že jestli nechci být hysterická, tak ať tam radši dám tečku. Co, kdyby tam byly tři tečky, jako? No tak to je úplně trapas, podle mě. Kdy ta deska vyjde mimochodem? Ta deska vyjde na konci listopadu. Teď jako maximálně makám na tom, aby se to všechno stihlo. Po nocích. No jestli chceš pomoct, tak možná tady s lidma můžeme nějaký text dát dohromady, ale nedával bych ho na desku. To, tak víte, jak se překládají ty papírky, aby se posílali to dál a... Hele, myslím, že hodně písničkářů takhle v České republice skládá. Jo. Když čtu ty texty, potom ve výsledku... Připadá ti to tak. Připadá mi to hodně. U mnoha z nich jakože to takhle nechali kolovat. Ale vidíš, to je jakoby pak je to společné dílo. Ano. No. Tak se blbě děje autorský práva. Prosím tě, a tam budeš mít i něco českého, nebo stále se budeš věrná angličtině? Hele, tahle deska bude ještě v angličtině. Ano. A jakoby beru si jako challenge, že bych možná tu další desku zkusila česky. Nicméně já to nějak nehrotím, nebo neřeším to, nebo nedělám to tak, že chci dělat české věci, aby se to víc hrálo, nebo líp prodávalo. Zkrátka ty věci chci dělat tak, jak to v tu danou chvíli cítím, to je pro mě nejdůležitější. No, tak naštěstí na internetu potom existují překladové stránky, takže... To jsem taky právě na jednu takovou narazila. A to bylo docela vtipný, protože ten text byl přeložený jakože úplně... Jednak byl jakoby špatně anglicky přepsaný a druhá byl už úplně jako jinak přeložený. Já jsem totiž objevil jeden text právě k tomu Country Girl. No, bylo přeložený jako babovřesky. Fakt, jo. Tak to mě překvapilo. Ne, jako možná venkovská romance, že, jako, že Country Girl nevěděli dívčí holka. Nedělám. To je vtipný, člověče. Prosím tě, vraťme se k tý superstar. Jak se tam cítíš? Jsi považovaná za ledovou královnu a nejpřísnější porotkyni. Já nevím právě. Tohle to mě samotnou překvapuje. No tak se to píše, že jo? To, co ty si myslíš, je vedlejší, ale... No tak já... Dobře, ale tak po mně chceš tady vědět, co já si myslím. No právě, ty se k tomu vyjádří. No já právě říkám, že nevím, že mě to připadá, že to tak jakoby není. Já se snažím těm lidem říkat ty věci tak, jak... si myslím, že jsou, jakoby na rovinu, ale zároveň, na rozdíl od některých jiných členů poroty, si myslím, že jim pořád, jako, i když nemají rytmus a neumějí zpívat, ale mají tu vášeň k hudbě, tak jim jakoby neberu tu vášeň. Si myslím, že Palo dokáže občas jako zatít docela jako víc hluboko do srdíčka. Já jsem si nechtěl ptát. Že je to ostrý kluk, si myslím. Hele, a co pak ty lidi, co tak jim řeknete, jako, že jste úplně jako neschopný? Což Palo umí a to občas teda taky ne, my jim to jakoby takhle neřekneme úplně, ale dobře, když jako jo, tak oni asi odejdou a pak pláčou. No a dál? A dál to samozřejmě nevím, protože to už se odehrává to doma. Jsem se chtěl zeptat, jestli se na vás někdo z nich nepočkal? Nepočkal si nikdo, ani vlastně jsem nedostala teda žádný výhružný dopis zatím. Ty jsi odpojila internet, ne? Já si myslím, cože? Ty jsi si odpojila internet, ne? Ne. U nás na vesnici pořád funguje internet. Funguje. Prostě já si myslím, že ty lidi, některý to tak trošku jakoby tuší, když tam jdou a pak prostě dostanou tu čočku, trošku brečej a pak jsou v pohodě. Doufám. No. A ty ostatní? Tak hele, já třeba jsem vybírala lidi, kteří mi přišli jakoby zajímavý osobnosti, kteří mají co říct a který nejenom, že dobře zpívají, ale snad jako vylezou z té soutěže a budou si stát za tím, co chtějí dělat. To pro mě jakoby je fatální, aby ta soutěž vygenerovala nějakou zajímavou osobnost. Někoho, kdo bude jakoby mít co říct a bude vědět, co chce. Protože tady je hrozný riziko, že z té soutěže vyleze někdo a přijde nějaký pochybný tenhle tamhle producent, který prostě vydá nějakou příšernou desku, která bude absolutně potupná a bude to celý jakoby průšvih. Od toho superstar je, ne? No, od to... No, to si právě nemyslím, jako... Poslední ročníky aspoň. No, jako je to možný, ale když se podíváš třeba na to, co generují ty soutěže v cizině, tak je tam spousta jakoby lidí, kteří jsou fakt, jako který frčej. Mimochodem, jak se na to dívali tví kolegové z muzikantské branže, že jsi šla? Ty jsi zmiňovala, že jsi ten underground trošku konvenčně oblečený, jo, ale... Jo, tak samozřejmě mám takový kámoši, který říká, ježiš, máš tohle zapotřebí a blablá a... Tak víš co, jako já jsem to taky samozřejmě řešila, prostě jsem si to nějak jako
jsem si řekla, že vlastně proč jako ne? Jako já koukám na ty zahraniční soutěže, kde prostě sedí Jessie J, která má můj velký respekt a spousta dalších lidí, kteří mají můj respekt. A šla jsem právě do toho s tím, že chci vygenerovat tu osobnost, která bude dělat zajímavý písničky, které vy všichni budete moct poslouchat. Jako fakt jsem do toho šla úplně s čistým srdcem, že tak to bude, no. No doufejme, že budou mít co poslouchat, to já tomu fandím. No a takže ale nedostávala si nějaký negativní ohlasy, že jsi se zaprodala klubové alternativní scéně? Ale jo, taky něco, taky tak, ale tak víš, jako furt chodí nějaký negativní a nějaký pozitivní, ale v podstatě jediný, komu se potřebuješ zodpovídat, seš ty sám, takže to tak jako... Tak to neřeším moc. To je v pořádku. Nevadí vám, že piju to pivo, já si přijdu jakože tak takový buranský, víš, jak tady. Ale já prostě vždycky, když přijdu do Malostranský besedy, tak si musím dát pivo. My jsme tady chodili na koncerty vždycky, na 100 zvířat jsme tady chodili a na Krausberry. A vždycky jsme tady stáli s kámoškou v první řadě s tím plastovým kelímkem a strašně jsme tady skákali s pivem, takže pro mě je to tady, takže na zdraví. To ti bylo kolik? Tak 16, 17, na Gimplu. Jo, a to jsi měla asi tolerantní rodiče, ne? Jako moji rodiče jsou v pohodě. No teď už. Teď už vidíš, že to nespraví, ale v těch 16. Já jsem na ty koncerty nechodila s nima. No ale pak jsi asi přišla domů, ne? Víš, já jsem bydlela za Prahu, takže já jsem většinou spala u kamarádů. Jo, takhle. Mm-hmm. A za kolik dní jsi přijela u těch kamarádů? Jakoby vždycky druhý den ráno. Jo, ale jakoby ten těch piv nebylo tolik, víš co, aby to bylo zas tak poznat druhý den ráno. A vlastně počkej, ty jsi studovala hudební konzervatoř, jo? Takže tam gymnázium. Myslím, že to je konzervatoř, to až potom. Jo, ty jsi studovala gymnázium a pak ještě, no, aby jsi byla chytrá a ještě talentovaná. Přesně tak. Ne, víš co, jako já jsem na tom gimplu vlastně potřebovala zjistit, co chci dělat a tam jsem zjistila, že vlastně mě nebaví ani chemie, ani tělocvik, ani matika, nic prostě, takže chci dělat ty písničky. Tak jsem pak šla studovat jazzový zpěv a skladbu na konzervatoř. Mm-hmm. Ale takže už na Gimplu si to chodila do té besedy na to pivo? No. Na koncerty primárně. Teda. Jo, na koncerty. Jo. Já také třeba říct, že tvůj tatínek hrál s kapelou Neres, že jo, takže... Ale to jsem byla ještě hodně malá. Jo. To jsem jakoby taky chodila na koncerty, ale to mi bylo třeba 5. Takže to vlastně tě ručilo. Jsem nepila pivo ještě. Takže vlastně to máš od tatínka, ne? Jak to myslíš? Že tě od malička vychovával bratě malinkou horčičku na koncerty. No bral. Hele, můj první koncert byl koncert kapely Panika. A to byla dívčí kapela, punková. Znáš jí? Já to pamatuju, ale překvapilo mě, že ty. No a právě mě, tenkrát, když mi bylo 5, tak mě vzala ta zpěvačka na pódium a odspívala tam se mnou jednu písničku a já jsem z toho žila prostě celý rok. Takže já jsem měla takovýhle dětství klubový. Tak to jsi měla dobrý rodiče. To je krásný, v 5 letech na Panice. Pak nějak zakázali tu kapelu, myslím. Jo, to já nevím. Já jsem tu kazetu měla fakt až třeba do 12, jako jsem to sjížděla furt tam a zpátky. Slušný základ. Prosím tě, ale ještě vrátím k té Superstar, ty bys šla do podobné soutěže? Jsi tam nechal od někoho vyprávět? Ne, já bych tam nešla. A ne, jako nejde o to, že bych si, no, víš co, já jsem fakt trémista. Jakože já jsem vždycky byla a mě jakoby vyhovovala ta cesta, která samozřejmě je fajn, že si projdeš těma klubama a že se trošku jako otesáš. Já bych na to fakt neměla koule, proto obdivuju všechny, kteří kdo tam jdou. Prosím tě, ty už máš favorita Superstar? Takže já tam mám teď jakoby jednoho kluka z Čech a holku ze Slovenska. Mám tam takovýhle dva favority, ale může se to spousta změnit. Jsou strašně charismatický, oba dva. Myslíš, že tady potom budou mít úspěch? Pro mě těžko říct, protože já jsem si zatím nevytvořila žádnou úplně blízkou vazbu s žádným ze soutěžících, nebo to se ani jakoby nedá v tom foforu. Dá, Eva Farná to uměla. Jo, ale... Vydržilo to asi 4 roku. Respektive já nejsem úplně takovej ten typ, který se hned začne s někým kamarádit, ale... Navíc jsi daná, že jo? Potřebuju je trošku poznat, že jo? Tak jakoby uvidím ještě. To teď se to teprve ukáže všechno. Klára Tečka Vytisková. Thank you.